Od té doby, co jsem udělala online profi školení, tak mi přichází takovéhle zprávy na Facebook i na Instagram. Prosím, zachraňte mě, tohle mi udělala kadeřnice. Vždyť tohle by jsem si zvládla i sama. Přátelé, já jsem si myslela, že každý kadeřník, každý profesionál umí udělat krásnou blond, melír přímo od hlavy, žádné pruhy jako zebra, ale mýlila jsem se. A jsem ráda, že svoji práci můžu ukázat i dál a školit opět kadeřníky, ale ne už osobně, ale online. A vytvořila jsem pro vás online školení, kde se zabývám přímo blonďatými vlasy, stažení vlasů, melírování od hlavy, na co jsem se specializovala i u mě v salonu, než jsem se rozhodla úplně kompletně si změnit svůj život. Zvu tě na moje online profi školení a staň se lepším profesionálem, než jsi teď.